Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u dalšího dílu z české hry Factorio, nebo ze hry od českých tvůrců. A jak vidíte, já jsem tady ještě přidal jeden generátor, zatím tam je teplota vody na 100, tak je to dobrý, je tam na 100 stupních, takže vypadá to, že tři boilery, tři generátory zatím zvládají, uvidíme, jak to půjde potom dále. A... Hlavně jsem tady trošičku ještě přestavoval. Uh, toto je víceméně stejný, tohle je taky stejný, ale toto to jsem šoupnul o hodně více doprava a výzkum jsem přesunul uh, takhle sem dolů trošičku, aby tam byly za prvý lahvičky trošku ve staku a hlavně uh, aby tady bylo dost místa potom vlastně na ty montovny těch červených lahviček. Ono ještě budou tak tři, čtyři si myslím ještě budou, asi uvidíme, jak to potom budeme stíhat, aby nám nechybily právě červené lahvičky. A co dneska? Dneska bych to asi viděl, že si rozšíříme právě výrobu těchto těch plátů. To znamená, že víceméně jedna kamená pec, dva podavače a hotovo. Takže takhle. Tak, podavače, ty už nemám, nemám vytvořený podavače, jak je to možný? Jinak jsem vyskoumal už rychlé podavače a chytré překladače, takže eh, dva chvíli, nebo normální podavače nebo překladač, každý tomu říká jinak, mě to je jedno, říkejte si tomu, jak chcete. A e, to teď kontra uděláme tím způsobem, nebo k tomu, že ty chytrý dokážou brát materiál, který jenom vy chcete. A ty mi dneska využijeme. Ty mi dneska využijeme a hned uvidíte za chviličku, k čemu a proč. Protože opravdu je to výborná a super věc. Tak, já bych to viděl, že to uděláme asi takhle, tak. Teď my bychom tady teda měli mít trošku větší výrobu, ano, máme. A mně se jedná tady o to, že tady těch měněních plátů je tady prostě hrozně moc. A já, když je potom potřebuju, tak mě zbývá, nezbývá nic jiného, než jenom tady takhle najít a držet F, abych je pozbíral. Ale ono jich tady prostě tolik není. A já chci, aby prostě bylo, když tak řeknu, přebytek, aby se to dávalo takhle někam do bedínek, jako tady, abych takhle přišel k bedně loutnout celou bednu. A k tomu se právě dá tady využít právě ten, ten jsem vyrobil rychleji, ten jsem nechtěl, jsem chtěl udělat chytřej, nevadí. Více my chytřej se stejně dělá z rychlého, takže pohoda. Pojďme teda moment. Jo, z rychlýho, takže nám ten rychlý ani ne nepřijde v mě več. A já tady teď takhle dám chytrý překladáč. Dám sem, já tady udělám rovnou asi železnou truhlu. Dáme sem takhle železnou truhlu. A tomu chytrému překladači tady do filtru můžu dát, co chci, aby on bral. A já řeknu, že chci, aby bral jenom měděné pláty. To znamená, on tam kolečka nechá a bude brát jenom měděné pláty. Za prvý maká rychlejc, což je super. Ten rychlej maká úplně stejně rychle, akorát nemá možnosti takhle fungovat. Ale e, hlavně se mu tady ještě dá nastavit spoustu dalších věcí. Potom se to dá spojit prostě logickýma kabelama. A vy třeba můžete říct, že on tady v té bedně bude udržovat 500 třeba. Když to tak řeknu, aby nenaplňoval celou bednu. Jo, já v tuto chvíli mě to je jedno, ať si nandavá, kolik chce. A Teď tedy ještě bych asi viděl, že uděláme tady ještě to samý s tou, s tou mědí. Jako měděných plátů bude třeba do budoucna hodně, ale uvidíme. Zatím si myslím, že to je pohoda. Tady už nám přistí, přistávají stíhat doly. To vypadá, že asi za chvilku. Vypadá, že asi za chviličku budeme muset přistavit další důl, že už nebudou potom makat naplno a máme hotový další výzkum. A teď už se dostáváme do fáze, kdy budeme za chviličku potřebovat na všechno zelené lahvičky. Tak počkej, co je tohle? Uh, motory, to jsou taky třeba zelený lahvičky. Tak, efektivita laboratoří by byla super udělat. A tady už koukám, že už máme na všechno, kromě tady lepších zbraní. Jo, ještě tady máme ten, ještě tady máme brnění že už třeba budou na všechno zelené lahvičky. Takže my se dneska pomaličku, ale jistě podíváme, nebo aspoň začneme řešit výrobu, automatickou výrobu zelených lahviček. Když se podíváte, už to bude trošku složitější, protože na zelené lahvičky je třeba jeden překladač a pás. Jo. Si řeknete, no dej mu, ale to je v pohodě, to máš vykraftěný hned. No, jenže podívejte se, z čeho se dělá překladač. Ten se dělá z elektrického obvodu, z ozubeného kolečka a z železného plátu. A teď z čeho se dělá železný obvod? je obvod, elektrický obvod. Elektrický obvod se dělá z měděného kabelu a z železného plátu. A z čeho se dělá měděný kabel? No měděný kabel se dělá z měděných plátů, že jo. Nečekaně. Ale teď si ale vemte, jo, teď si ale vemte, že tady jsme měli víceméně jeden surový materiál, jsme přepracovali na kolečka, dotlačili jsme k tomu pláty a vyráběli jsme lahvičky. A teď si představte, Jenom než vyrobíme ty překladače a potom ještě samozřejmě pásy, to by neměl být problém, že ty se dělají ze železných plátů a z ozubených koleček, tak to by neměl být problém. Do prkeny ohraje, teď jsem tam zapnul tuhle tu věc a nevím, jak se to vypínalo. Jo, F5, -kou. kdyby náhodou se nám to nepodařilo zapnout, tak je to F5, prostě nás vidíte tam výrobu, jo. Nic moc, upřímně. Ještě tady šla zapnout jedna taková věc a to nevím, čím se zapínalo. Taky ne. Jo, F5 a f dokonce i. Ještě tady nějak šlo zapnout to, že jste viděli šipičky překladačů, že jste takhle na to nemuseli ukazovat, ale to je jedno. Pro mě je hlavně důležitý alt. Alt je důležitá věc, že vidíte, co v té dané budově máte daný za výrobu třeba. Jo, nebo co v té bedně je za materiál a tak. Kdyby někdo znal tu klávesou zkratku na to, aby se ukázaly šipičky překladačů, bylo by to fajn, ale to úplně tak nutně nepotřebuju. Tak, my tady teda zkoumáme ty konto brnění už. A možná bychom se mohli podívat na ty lepší zbraně. Co se nám tam odemknulo? Tak, máme tady konečně kulometný věže, což je super. A ještě se nám z těch zbraní nic neodemklo. Co se z toho mělo odemknout z těch zbraní? Jo, já jsem ještě nedal zkoumat. Tak dáme zkoumat za chviličku hned po tom brnění. Jo, já jsem dal už brnění dva výroby, jo. Aha, aha, já jsem dal vyrobit lepší brnění, hned, jasně, tak ty konty zbraně ještě si dáme vyrobit, ale hlavně mezi tím, než se nám to vyzkoumá, tak já bych si rád tady udělal kulometný věže. Když se podíváte, není to nějak náročný na materiál, takže si jich klidně vyrobíme víc. Budou se kraftit trošičku delší dobu, ale jako pohoda. Mohl bych udělat to zase, že tady hodím prostě montovnu a nahážu do montovny materiál ručně vyrobený a oni to vyrobějí, ale v tuto tu chvíli mám stejně tady crafting volný, že jo. A... A, a, a... Kolik tady to brnění stojí? Já si počkám na to lepší brnění, já si počkám na to lepší brnění, až se tady doskoumá. A pak se uděláme hlavně ty zbraně, ty automatický, protože jakmile přijdou emzáci, Lidi, věřte mi, že to nebude hezký. Ty emzáci opravdu jako jsou docela vošklivý, ostrý, začnou vám tady bourat prostě výrobu a všechno. Tak, 100% emzáci na co budou útočit, budou útočit na laborky. Takže si tady dáme takhle věž. Věž nepotřebuje elektřinu, ale když se podíváte, tak ona potřebuje náboje. Takže já tady nějaký náboje vyrobený mám, tak já tady dám náboje. A 100% ještě budeme potřebovat nějaký náboje. Náboje se taky nekraftějí zrovna rychle, a možná ty náboje bych mohl hodit, mám tady nějakou montovnu volnou, nemám. Tak já si tady vyrobím, o, dokonce už mám i rychlý montovny, super. Tyhle ty montovny modrý jsou rychlejší a hlavně mají více slotů. Jo, ta dokáže vyrábět ze dvou ingrediencí a ta až ze čtyřech. Takže je o hodně lepší, o hodně rychlejší, ale taky o dost větší spotřeba. Jo, ta má spotřebu 90 kW, ta má spotřebu 150 kW. To znamená, budeme muset potom posílit trošičku Uh, trošičku zase elektřinu tady. Když mi to, co tady vidíte, tak tady bude potom úplně maximálně všude. Tak, jak to vypadá to? Hmm, to železo už... A jo, hele, zatím to železo, myslím si, že to železo zatím stačí trošku do pohody i... Potom přidáme ještě tak nějaký důl. Tak, tím jediný páty je, nám tady vyzobává, co zbyde, to je dobře, to je dobře, klik bedně už je. Oh, man, dobrý. Co tady, jak toto? Jde se... Jo, dobrý, dobrý. Super, super. Tak, teď tady máme teda ty věže. E, ty věže tady takhle nějakým způsobem rozmístím jenom zatím tady. Oni nejvíc půjdou na ty výzkumy, s největší pravděpodobností, jo. To je taková zkušenost, že oni jdou nejvíc zatím vždycky po, tý, po těch věžích. Teda po těch věžích, po těch výzkumech. Tak, takhle A já se tady vyrobím teda jo, už tu jednu montovnu tady mám vyrobenou. Já ji hodím třeba někam jenom zatím, takhle někam tady do větru, jak se říká, aby tady byla na elektřině. No jasně, stoupni si tam, kam to chceš postavit. A dám ji tady akorát vyrábět právě tu munici a dám jí tady prostě takhle pár plátů. Jo, myslím, že deseti plátů se vyrábí jedna ze dvou, no, tak to je super. Ještě bych tam mohl udělat klidně to, že tam dám e, bedínku, ze který se tam ty pláty budou dávat, to zatím řešit nebudu. Tak, nějaký věže tady máme, potom samozřejmě budeme dělat i pásy, kde se bude munice automaticky doplňovat do věží. Tak, v tuto tu chvíli nemám ale munice já, takže já si takhle nějakou přikraftím. A ten výzkum ještě není hotov, jak je to možné? Možná si na čase přistavit ještě jednu laborku, lidi. Asi na čase přistavit ještě jednu laborku. Tak tady maká, dňom, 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 jak tráve ty bedny, prostě to, co tyhle ty nevyužijou. Jo, vidíte, se konce zastavila výroba lahviček, úplně, protože laborka prostě už má ty lahvičky, který potřebuje a prostě máme větší výrobu lahviček, než je z... to, jo. Hele, já mám laborky, OK, tak já mám laborek docela dost. Já jsem tam ještě jednu měl v inventáři, tak je tady takhle nahážeme. Napojíme pásy nemám překladače, takže tam dáme překladače, ty základní zatím klidně jenom. Oni ty rychlí k těm laborkám se ani dávat nemusí, protože ta laborka nikdy tak rychle zkoumat nebude. Ale tak je to asi jedno v tuhle chvíli. Tak, dáme tady takhle elektřinu. A teď by ten výzkum měl být trošičku rychlejší, svižnější. A taky, že jo. Tak, Tyhle z ty bedny, by taky chtělo potom někam vyhodit. Jo, koukám, že už se nám odemknul i e, tvrzený kámen, který se musí teda vypíct. A chtěl bych, kdyby se mi brzo odemknuli e, elektrické pece. Jo, ale elektrické pece, ty jsou ještě asi bůh ví kde, je co. Mm -hmm. A tady už budeme mít zpracování ropy za chvilku, to je taky super. Ale já hledám ty elektrické pece, co je na to třeba. Tady Jo, tak ty nejsou bůh ví kde, to už budeme za chvilku mít hotový. Pokročili zpracování materiálu, super, super. Tak, máme vyskoumáno a teď konečně teda ty zbraně tady vyskoumám. A co tam ještě máme na ty, na ty červené lahvičky čistě jenom? Máme tam ještě čistě něco jenom na červené lahvičky tady. Kameny kamenné zdi, to, to bych taky ale mohl, ale... Ta se už potom dělá právě z těch kamenných cihel, jo. Hmm. Ty dáme potom teda taky vyzkoumat a musíme si tady teda někde udělat nějakou výrobu e, na kamenný cihly. A to bych teda viděl tak, že ono z, z klasického kamene se už potom nic moc nedělá. Máme ještě někde nějaký nalezíště kamene? Tam takový malinkatý tadyhle. Tamhle jedno. Uděláme zatím tady klidně. Uděláme klidně zatím tady. Je to dokonce i u uhlí, takže bych to asi nemusel řešit. A uděláme si tady tedy jeden důl. Uděláme si tady takhle jeden důl. Tak, máme zkoumaný lepší zbraně, to je super. Pak tady ještě bude efekty nic. Asi jo, rychlost střílení nábojů a to je poškození návodu. Takže ještě dáme určitě tohle, to jsou taky ty základní lahvičky, to už to je žer po 50 lahvičkách lidi. Jo, to další vojenství už je na tyhle ty zelený. Jo, tady máme ještě uh, síla brokovnice, ale mě zajímá asi v tuto tu chvíli zatím tohle. Brokna jako není špatná, ale mě zajímá spíš zatím tohle normální, ta automatika. Dáme si vykraftit rovnou tu lepší bouchačku. A nebudeme dávat brokovnici, ale dám samopal. Hlavně brokovin si poškozujete i vlastní budově, jestli se nemailím. Tak a vyrobíme si tady to lepší brnění, jo na to už potřebujeme ocelové pláty, takže zatím si vyrobíme to základní brnění, ono by se mi automaticky mělo hned samo ek vypnout. Tak ačka, tady potřebuju ty náboje dát sem. Jako jak se tady vybírala, ale ta primární zbraň si nepamatuju. jak si vybírala primární zbraň lidi? Kvéčkem. Kvéčkem si vybíráte primární zbraň. Tak, ještě se je něco málo přikraftíme těch nábojů. Tak, už tady máme dokonce i to železné brnění, to je taky super, že bychom něco měli vydržet, protože v tu chvíli, kdy vás MZáci zabijou, přijdete o všechno, co jste měli u sebe nečekaně. Tak, a ty co jsem tady chtěl dělat, tohle to, ano tohle to jsem tady chtěl dělat, takže tady dáme takhle kamenný důl. Připojíme ho samozřejmě na elektřinu. Jako přemýšlím, kam budu dávat tu pec, ale jo, uděláme to takhle. Tak, teď tady dáme rovnou. A já tady udělám takhle jednu věc, já tady udělám takovou buffer bednu nejdřív. Potom tady uděláme tu pec, To musíme dát takhle. Někam semhle třeba. Tak, udělám si robotický ruce, překladače. Čekaj, ta pec tady nemůže takhle být takhle hloupě. Ona musí být výš. Ona musí být tady takhle. Tak. OK. A pak si dáme tady, on tam si možná udělám ocelovou bednu, tam si udělám ocelovou bednu pro jistotu, ať máme dost materiálu potom. Tak, a tu dám třeba semhle, a tady ty dám jeden překladač, tady dám druhý překladač, tady dám třetí překladač. Ej, on bude takhle mimo elektřinu, tak počkej, tohle to dáme vejš, na ten, ten sloup teda. Jest, a to bude dobrý, No a teď on vlastně, co se mi tady kámen vytěží, tady z toho dolů, jdeme tady do té bedny. Uh, tady se to bude vypalovat, tady se dává uhlí, tady se dává už samotná vypálená cihla, kterou budeme za chvíli potřebovat na stavbu zdí. Tak, co jsem to dal zkoumat? Uh, jo, ty poškození těch nábojů. Pak dáme určitě brzo tu, střelu, uh, tu střelbu těch vyží, rychlost a sílu. A jak jsme na tom s výkonem tady, když se vlastně podíváte, stačí si ukázat na jakýkoliv sloup třeba i, anebo i klidně kliknout na ten sloup, tak tady vlastně vidíte, co vám co spotřebovává hlavně. Dokud je výroba menší, jak spotřeba je to fajn. tady ta výroba, vidíte, že prostě spotřeba je 1 a jo, nějaký 1 MW a výroba je taky 1 MW. Takže toto je super. Výroba prostě nejde na max zatím. Jakmile pojede na max, je to v tahu. Takže pozor na to. Tak, jinak já už jsem si vyskoumal za kamerou ještě světla. Takže já tady udělám nějaký světla, trošku je tady rozendáme, ať tady v noci něco vidíme, protože upřímně, jako co si budeme povídat, v noci je vidět akorát okolo těch pecí a nic moc. Ty světla samozřejmě žirou prout, ale to je tak mizivá položka u těch světel, ten prout, že bych to asi neřešil. Tak, dáme si takhle pár světel, ať tady trošku vidíme v noci, aby to nebylo tak úplně hodně tmavý, ta hra. Ještě by to chtělo aspoň dvě, nebo tři, no dáme si ještě tady jedno, tady jedno a pak tam nahoru k těm dolům, tam doleva zatím nic dávat nemusím. Tak, tady si dáme jedno ještě k těm, těm, přesně tam. Tady si dáme jedno tady k té výrobě ještě, ať tady něco vidíme a já myslím, že super, a já jsem ho tady placenul přesně mimo elektřinu, ne? To si děláte legraci. Já jsem tam placenul dvě, dobrý. Jak mě vez ten pás asi. A ještě jedno si teda dáme asi tady nahoru, tady k té výrobě tý toho, nebo k té těžbě toho železa. Tak. Jo, myslím, že to je hned lepší, ne? Co vy na to? Tak, tady doplníme železný páty. Už mi to vyrobilo 51 nábou, což je super. No a tam vždycky takhle jednou za čas dojdu, když budu potřebovat náboje. nemusíme je kraftit u sebe, že jo, zlouhavě. Tak. A... Příště se teda podíváme stoprocentně na tvorbu zelených lahviček, to vám ho můžu slíbit. Koleček ještě vypadá, že máme dost, tak kolečka ještě přidělávat asi nebudu výrobu. Červený lahvičky taky není problém, takže taky super. Tak já myslím, že je docela dobrý asi lidičky, já myslím, že je docela fajn. Pláty nám taky zbývají, což je taky dobrý. Tady se hlavně jedná o to, když se třeba, jo, tady vy třeba řeknete, proč tady dáváš ten sběrač na ty pláty, když to tady třeba kolečka všechno spotřebují lidi. V tu chvíli, kdy já nebudu zkoumat, nebo zkoumáme něco, co takhle trvá hrozně dlouho, tak se zastaví výroba červených lahviček. Pokud se zastaví výroba červených lahviček, zastaví se samozřejmě i e, spotřeba koleček a v tu chvíli se tady kolečka na z už se nevyrábějí, v tu chvíli přestane tady ta továrna spotřebovávat pláty a v tu chvíli by tady ty pláty prostě byly k ničemu. A já ty pláty potřebu taky nakrafty, že jo? Takže proto lidi, proto, přesně proto. Tak, ještě bych tady dal nějaký třeba dvě věže, takhle třeba semhle prozatím. Tak a nějak to jako potřebuji rozdělit, takže takhle. A takhle, tak to by taky mohlo stačit zatím. Hlavně tady k tomu, k tomu výzkumu, tam to budou napadat podle mě úplně nejvíc. Tak, mapu zatím odhalovat asi nebudu, já jsem dal asi si myslím velká startovní oblast, to znamená, že tady někde nejsou emzáci tady v tom okruhu, ale v tu chvíli, když začnu odhalovat mapu a to třeba jenom hloupým radarem, tak, po mně půjdou, tím na sebe potom upozorním, ale já na ně chci být prostě připravený, na mě nemají, Haha. Tak, tady jsou je zelené lahvičky, takže tady dáme tadyhle 100, super. No a já myslím, že já se s vámi mohu rozloučit, já vám děkuji, že jste se dívali na tento uh, stream, ne, ale video samozřejmě. A uvidíme se u dalšího dílu ze série Factorio, což je hra od českých tvůrců a tahle ta hra je prostě mega giga super. Určitě mi napište, jak se vám tahle ta hra prozatím líbí, já jsem z téhle hry popravdě docela dost nadšený. mám tady na té hře nahráno kolik, schválně. 55 hodin, já myslím, že to není zrovna málo. A loučím se s vámi, mějte se fajnově a zatím čau čau a ahoj.